60 let od svého vzniku oslavila Střední škola automobilní a informatiky. Ta patří mezi jednu z nejlépe vybavených škol tohoto oboru u nás a za celou dobu svého působení prošla značným vývojem. V těch 60 let, co prožila ta škola, tak to nemá de facto srovnání nebo období s tím, co před těmi 60 lety a co je dnes bylo a jaká technologie v těch autech je. Neučíme jenom autoopravárenské obory, ale učíme i výpočetní techniku. Je to jedna z nejlepších odborných škol v Praze. Já jsem ráda, že ji v Praze máme. Patří k páteřním školám ministerstva školství v oboru výuky automechaniků a autotroniků. A také je velice zajímavé, že je to první škola, kde se začaly vyučovat informační technologie. A to bylo v roce 1999. Co se vybavení týče, je škola na vysoké úrovni. Disponuje dílnami pro karosáře, autolakírníky i autotroniky a pochlubit se může také vlastní stanicí emisní kontroly, kde se žáci učí. Máme takovou multifunkční, multioborovou kapacitu nebo dílny, které obsahují veškeré autorské profese, které v současné době na trhu nejenom podnikatelské sféry nebo prodej automobilů, ale autoopravárenství existují. Každá ta dílna má svá specifika, své vybavení a pokud se podíváte na ty technologie, které tady jsou, tak snesou srovnatelné podmínky se značkovými autoservisy. Oslava 60 let od vzniku školy byla zakončena symbolickým zasazením lípy nejen k příležitosti tohoto výročí, ale také ke 100 letům vzniku Československa. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.